Ahoj, vítám vás u nového dílu ze Star Stables, ale nebude to jenom tak normální díl, ale chtěla jsem se vás zeptat, že už jsem překročila hranici 100 odběratelů a jsem vám strašně vděčná. To prostě nejde říct, to úžasný to je. Jste fakt úžasný a jenom se vás chci právě zeptat, pište mi do komentářů, že z čeho byste chtěli ten speciál ze 100 odběratelů. Jenom mi napište, protože mě opravdu nic nenapadá. A kdybych něco udělala, tak chci, aby se to třeba líbilo většině nebo takhle. Takže mi pište do komentářů, z čeho byste chtěli udělat speciál, co chcete, abych natočila. Jestli, já nevím, Minecraft, Star Stables, nějakou jinou hru, nebo prostě cokoliv. Takže stačí, když mi budete psát do komentářů. Strašně budu ráda, když tam toho napíšete hodně a shodnete se hlavně na jedné věci. Ať tam není třeba hodně nějakých názorů, ani jeden třeba dvakrát nebo tak. Ale to snad nehrozí. Takže pište mi do komentářů, z čeho byste chtěli udělat ten speciál. Děkuji moc za každý komentář, like, odběr, sdílení. Mějte se hezky a čau.